Velice srdečně vás všechny zvu na vernisáži k výstavě výtvarných a keramických prací žáků Základní umělecké školy Česká Třebová. Dovolte mi, abych vám nejdříve v úvodu představila naše hudebníky. Představila se vám Klárka Horáčková, která hrála druhá, a to se skladbou od Richarda Vosse Amazonas. A před ní jako první hrál její bráška Filip Horáček se skladbou La Oroina a taktéž byl skladatelem Richard Vosse. Na klavír je doprovodila paní učitelka Kateřina Bednářová. Já teď požádám, aby sem na pódium přišly tři paní učitelky, které mají dnes v podstatě na svědomí krásnou výstavu. Říkám opravdu krásnou, protože už jsem se byla dole podívat a máte se opravdu na co těšit. Takže dovolte mi, abych sem na pódium pozvala paní učitelku Anetu Pirklovou, která vyučuje na naší základní umělecké škole keramiku. Za výtvarný obor dále sem na pódium zvu paní učitelku Markétu Doleželovou, čerstvou paní magistru. No a jako poslední velice známá a oblíbená naše paní učitelka výtvarného oboru, paní Libuše Neradová. Takže já za všechny vám děkuji za krásnou práci, kterou jste převtělili vlastně do prací vašich dětí a vaše děti vlastně všechny ty pokyny, které jste jim dali, převtělili do krásných, opravdu uměleckých výtvorů, které budete moci potom zhlednout. Takže pro tuto chvíli vám moc děkuji, dámy, a můžete v klidu odejít a my jim ještě zapleskáme. Vážení a milí diváci, naše zahajovací vernisáž pomaličku končí. Takže jenom abychom si upřesnili, dnes tedy tímto máme zahájenou výstavu prací žáků Základní umělecké školy Česká Třebová, která potrvá do neděle 23. října. Jsou práce z předešlých dvou školních let. To znamená, že děti tvořily jednak keramické dílně, ale tvořily i pohodlí domova s rodiči při online výuce. Tvořily převážně na téma cesta kolem světa, takže můžete najít spoustu krásných dopravních prostředků, kterými jsme cestovali po světě, jako je třeba horkovzdušný balón. Navštívili jsme Orient, vytvořili si ochranou Hamsaruku, vytvořili jsme krásné asijské konvičky, starší žáci vytvořili nádherný
modely architektonických památek a reliefy, vytvořili torza inspirovaný antikou a spoustu jiných nádherných děl na toto téma. Vytvořili také spoustu prací, které jsou mimo toto téma, ale jsou tak krásné, že je tady taky najdete. A najdete se taky při absolventské práci mých studentů, kteří absolvovali poslední díl. No, je to bohatá věcí. A co toho je, víš? No, a z různých oblastí, jo, že to není jenom u nás, ale pěkný. Práce mladších žáků vznikly v průběhu loňského školního roku a vytvořili děti ve věku od 6 do 13 let, děti přípravné výtvarné výchovy až 4. ročníku. Dnes je také celoroční téma, které neslo název Oči do kořán, tedy podivuhodný svět, tak jak ho známe i neznámý. V rámci tohoto tématu žáci objevovali svět novým pohledem, učili se pozorně se dívat okolo sebe a vlastně oceňovat krásu a rozmanitost našeho světa, kterou často v uspěchaném světě přehlížíme. Téma bylo rozděleno do několika dílčích podtémat. Objevovali jsme svět ve vodě, na zemi i ve vzduchu. A vlastně tato témata spojovala jedna myšlenka, tedy že vlastně i obyčejný svět může být neobyčejně krásný a může nám posloužit jako inspirace pro umělecká díla. Já vyučuji, prosím vás pěkně, pouze jenom dvě skupiny, to je 5. a 6. ročník. Žáci vystavují kresby, malby, grafiky a snad zvláštností toho mého koutku jsou absolventské práce třech studentek. Je to Anička Dušková, Sofie Salivarová a Běta Bečičková, které pokračují v dalším studiu na uměleckých školách.